Stává se, že nebezpečným recidivistům není věnována ze strany jednotlivých útvarů veřejné bezpečnosti trvalá a systematická pozornost. Jejich činnost a poznatky k nim nejsou pravidelně vyhodnocovány a prověřovány a ke zjištěným informacím mnohdy závažného charakteru nejsou činěna odpovídající opatření. V této epizodě se podíváme na skutečný případ, který inspiroval tvůrce detektivního seriálu Malý pitaval z Velkého města k natočení epizody Kasař. Pro ty, kteří seriál neznají, jde o dříve populární seriál o příslušnících jednoho pražského oddělení obecné kriminality. Všechny díly vycházejí ze skutečných událostí a s jistou nadsázkou se dá říct, že jde o předchůdce 90. Veškeré zdroje jako vždy naleznete v popisku videa a doufám, že pro vás bude tato epizoda přínosem. Je večer 17. ledna 1976. Nacházíme se v malé obci v okresu Praha Západ. V této obci se nacházela i malá samoobsluha, která byla večer již zamknutá a celá vesnice se ukládala ke spánku. Tuto klidnou zimní noc ve 22 hodin narušil hluk vycházející od zmíněné samoobsluhy. Ten uslyšela obyvatelka vedlejšího domu, která se začala pídit po tom, co tento nezvyklý rámus způsobilo. Nenápadně vykoukla z okna a všimla si dvou mužů, kteří se pokoušejí vloupat do prodejny, přičemž jeden z nich páčil vstupní dveře a druhý páčil mříž v okně. Svědkyně okamžitě zvedla telefon a vyrozuměla předsedkyni místního národního výboru a členy místní jednotky pomocné stráže VB. Členové se společně s dalšími občany okamžitě odebrali před samoobsluhu a začali se domlouvat, jak proti pachatelům zasáhnou. Mezitím některý z nich posvítil silnou baterkou do prostoru prodejny a u telefonního sloupu všichni uviděli siluetu klidně stojícího muže. Ani se nehněte. Občané pachatele vyzvali, aby se nehýbal a začali se k němu pomalu přibližovat. Jakmile se k němu přiblížili, tak si všimli, že v pravé ruce drží krátkou zbraň. Tak poslouchej, Kuliferdo, ono by stačilo, abych vám nadělal díry do těch vašich autáků, co tady stojí, a budete mít starostí plnou prkenici. Na předchozí výzvy neznámý pachatel zareagoval pohruškou použití zbraně, přičemž ji namířil na jednoho člena pomocné stráže. I přesto kolem něho občané uzavírali kruh, což pachatele vyprovokovalo a vystřelil do vzduchu nad zmíněného člena. Hned po výstřelu začal utíkat směrem k hlavní silnici, ale občané ho i přes veškeré nebezpečí začali pronásledovat. Jeden z pronásledovatelů se rozhodl, že pachatele zastaví za každou cenu a vrhl po něm těžkou skleněnou lahev. Ta ho zasáhla přímo do hlavy. Po zásahu se pachatel otočil směrem k davu a zmáčkl spoušť. Výstřel však nepřišel a svědci zhodně později vypověděli, že zřetelně zaslechli zvuk bicího kohoutku. Selhání zbraně pohotově využil člen pomocné stráže, který se na pachatele vrhnul a vytrhl mu ji z ruky, načež ho zadržel. Kam ale zmizel druhý pachatel, ten využil situace a při útěku svého kolegy se nenápadně vytratil neznámo kam. Určitě jste ve videu zaslechli výraz pomocná stráž veřejné bezpečnosti, ten si teď vysvětlíme. Šlo o běžné občany, kteří ve sloučených anebo samostatných hlídkách dohlíželi na veřejný pořádek. Pokud by vás zajímalo více, tak se určitě podívejte na mé video o bezpečnostních sborech Československa. Pro zadrženého si dojeli příslušníci okresní správy SNB Praha Západ, kteří ho stotožnili jako starobního důchodce Josefa Kořínka, narozeného roku 1903. V době spáchání trestného činu měl tedy 73 let. Jenom ještě zmíním, že v seriálu ho hrál legendární herec Rudolf Hrušinský. Taktéž byly zajištěny jeho osobní věci, mezi které se mimo jiné řadila pistole ráže 7,65 mm a 18 nábojů různých továrních značek. Taktéž u sebe měl černou umělohmotnou tašku, ve které bylo jedno odborně ohnuté a zbroušené páčidlo, 4 paklíče, kus trubky, maskovací brýle se škraboškou a rukavice. Příslušníci taktéž zajistili místo činu a začali ho ohledávat.
zjistili, že se pachatelé nepokusili pouze vypáčit dveře a okenní mříže, ale pokusili se vylomit i zámek typu FAP. Po tomto ohledání se příslušníci domnívali, že šlo o zkušené a zručné pachatele, kteří by svoji práci dozajista zakončili, kdyby nebyli vyrušeni davem svědků. Příslušníci tehdy navíc uvedli, že podezřelý působil dojmem jakéhosi dědečka z pohádky, do kterého by případ vloupání nikdy neřekli. Dále se podíváme na první výpověď podezřelého a na jeho pestrou trestní minulost. Pan Kořínek při prvním předběžném výslechu vyšetřujícím uvedl, že byl za život celkem 7x trestán. Když byl dotázán, kdo byl jeho komplic, tak uvedl následující. Před časem jsem se v jednom pražském hostinci setkal s jedním chlapem. Jmenoval se Karel Novotný a seděli jsme spolu v kriminále. Kaja mi řekl, že kousek od Prahy zná sámošku, do které by bylo možné se vloupat. Sešli jsme se u mě v bytě a Kaja donesl nářadí, přičemž mě upozornil, že v brašně máme i pistoli. Pak jsme se vydali vlakem za Prahu a do vsi jsme došli pěšky. Dále vypověděl, že on sám po většinu času hlídal, mezi tím, co jeho komplic páčil mříže. Taktéž uvedl, že na nikoho úmyslně nechtěl střílet a že šlo o pouhé varovné výstřely. K důvodu spáchání trestného činu uvedl, že má velice malý důchod a chtěl si přilepšit. Prvotní výslech příslušníky utvrdil v tom, že jde skutečně o zkušeného recidivistu a začali odhalovat jeho kriminální minulost, která byla velice pestrá. Zjistili, že poprvé byl trestán již v roce 1920, kdy mu bylo čerstvě 18 let a do roku 1940 byl celkem 13x trestán. Nesoudili ho však pouze prvorepublikové soudy, ale i ty protektorátní, jelikož páchal trestnou činnost i během okupace. V této době působil zejména na území Prahy a dnešního Středočeského kraje. Po skončení války, hned v roce 1945, nastalo jeho nejaktivnější období a svoji trestnou činnost vykonával po celé republice. V této době jezdil i na Slovensko, kde vykrádal vagóny, sklady a zlatnictví. Taktéž se vloupával do budov národních výborů, kde odcizoval přídělové lístky, které pak rozprodával. V druhé polovině 40. let několikrát uprchnul ze zadržení i z vazby a pro nově vzniklou veřejnou bezpečnost byl velice složitým protivníkem. Rokem 1953 však jeho nejaktivnější období skončilo, jelikož během překaženého vloupání vystřelil na příslušníka veřejné bezpečnosti. Za tento čin byl odsouzen na 20 let odnětí svobody, ale 11. května 1967 byl předčasně propuštěn, tedy po 14 letech vězení. Ale už za půl roku byl znovu odsouzen za vloupání do prodejen k 7 letům odnětí svobody. Naposledy byl trestán v říjnu 1973 k 1 roku vězení. Během své činnosti využíval všelijakých paklíčů, hasáků a dalších speciálně upravených nástrojů. Také často měnil své společníky, což komplikovalo vyšetřování a vždy u sebe nosil pistoli. Tato skutečnost je v rozporu se seriálovým panem Kořánem, který měl pistoli použít poprvé v životě. Tím jsme zakončili náhled do spisového materiálu tohoto dědečka z pohádky a nyní se podíváme na další průběh vyšetřování. Po prvním výslechu a zjištění minulosti podezřelého byl případ předán Středočeské kriminální službě, která si hned na začátku svého vyšetřování vytýčila 4 hlavní úkoly. Za prvé, provést důkladné ohledání místa činu, nalézt vystřelenou střelu, provést rekonstrukci činu k prověření obhajoby podezřelého, že rozhodně nemířil na pronásledovatele, ale že vystřelil pouze do země pro výstrahu. Za druhé, provést domovní prohlídku v jeho bytě a zaměřit se při ní na získání důkazů o eventuální další trestné činnosti. Za třetí, zaslat zajištěné náboje k expertíze, aby se prověřilo, zda jimi nebyl spáchán další trestný čin. Za čtvrté, prověřit všechny styky zadrženého, aby se zjistil a zadržel druhý pachatel vloupání, údajně Karel Novotný. Těmto úkolům se věnovali jak vyšetřovatelé, tak i operativci, kteří mimo jiné zaslali na expertízu zajištěnou zbraň, které nyní budu věnovat svoji pozornost. Touto zbraní byla samonabíjecí pistole maďarské výroby Fromerstop,
ráže 7,65 mm, výrobní číslo 63328 nezjištěného roku výroby. Zbraň byla plně způsobilá ke střelbě, ale po každém výstřelu bylo nutné natáhnout závěr do zadní polohy. Pachatel navíc používal zásobník na pouhé 4 náboje, což do určité míry ovlivnilo jeho chování na místě činu. Na druhou stranu bylo evidentní, že se o zbraň velice dobře staral a její mechanismus byl ve výborném stavu. V její nábojové komoře byl nalezen náboj. Nyní ještě u zbraní zůstaneme a zavítáme zpět na místo činu. Vystřelená střela byla nalezena ve zdi skladu prodejny 92 cm od země. Její tělo bylo v přední části zdeformované v důsledku nárazu do tvrdého předmětu. Expertíza prokázala, že jde o náboj tovární značky SPB a byl prokazatelně vystřelen z dříve zmíněné pistole. Během provedené rekonstrukce bylo prokázáno, že pachatele od člena pomocné stráže dělilo 14 metrů a že střela proletěla pouhý 1 metr nad hlavou člena. Taktéž bylo prokázáno, že při útěku zmáčkl spoušť v době, kdy měl namířeno na člena, který se jej pokusil zastavit. S přihlédnutím k těmto skutečnostem byl jeho čin kvalifikován jako trestný čin vraždy ve stádiu pokusu. Kriminalisté během své operativní činnosti zjistili přechodné bydliště podezřelého a provedli zde domovní prohlídku. Nalezli tam mimo jiné mapu Prahy a středních Čech, ve které byly ručně označené malé obce. Kriminalisté předpokládali, že šlo o vytipovaná místa určená pro další trestnou činnost. Vyšetřovatel se však s touto verzí nespokojil a předpokládal, že tento věčně trestaný recidivista byl na svobodě příliš dlouho na to, aby šlo o jeho první akci. Operativci tedy začali prověřovat jeho další styky a stále pátrali po jeho komplici Karlu Novotném. Mezitím byla provedena mechanoskopická expertíza, která potvrdila, že zajištěnými nástroji byl skutečně spáchán tento trestný čin. Ale zpět k pátrání po komplici. Bylo totiž zjištěno, že žádný Karel Novotný odpovídající popisu z výpovědi neexistuje. Kriminalistům bylo jasné, že Kořínek lže a jeho skutečné jméno jim sám od sebe neprozradí. Začalo tedy vytěžování jeho bývalých spoluvězňů, sousedů a bývalých kolegů z práce. Z jejich výpovědí vyplynulo, že se téměř neustále setkával s bývalými trestanci a dokonce zazněla informace o tom, že některým z nich občas prodával své oblečení. Kriminální služba také oslovila sbor nápravné výchovy a vyžádala si na Kořínka posudek, kde stálo, že byl ostatními vězni velice uznávaným spoluvězněm, kterého považovali za svého vedoucího. Žádná z vytěžovaných osob však nedokázala potvrdit anebo vyvrátit, zdali se Kořínek dopustil v blízké době nějaké trestné činnosti. Vše se ale mění v době, kdy kriminalisté vypátrali jistou starobní důchodkyni, která byla s podezřelým v důvěrném styku. Ta vypověděla, že v noci 15. ledna, tedy 2 dny před jeho zadržením, dovezl domů nezvyklé předměty. Podívejte, to bylo 15. ledna. V tu noc Pepíček přivezl na vozíku domů kartony cigaret, šavěké lihoviny, čokoládu, žíkačky, štangle salámu. Já jsem se bránila a nechtěla jsem ty věci domů. Plnilače je bylo jasné, že tam má zmopu. No, ale přesvědčil mě, že to je na 2 dny a pak to zmizí. Místo toho ale za 2 dny zmizel Pepík. Během domovní prohlídky bylo navíc v jejím domě mimo jiné nalezeno 35 kartonů s cigaretami, 31 lahví likérů a pánský beraní kožich bílé barvy. Na základě zajištěných věcí bylo zjištěno, že tyto předměty byly odcizeny 14. ledna 1976 z jedné restaurace na Praze 6. K tomuto vloupání se pan Kořínek přiznal, ale zároveň uvedl, že hlavním pachatelem byl Karel Novotný, který celou akci naplánoval a vedl. I přesto, že si kriminalisté mysleli, že měl na svědomí více loupeží, tak se jim podařilo objasnit pouze 2, tedy zmíněnou restauraci a samoobsluhu. Nyní se již pomalu blížíme ke konci a proto sem ještě vložím jedno legislativní okénko. Do roku 1973 neexistoval v Československu žádný institut, který by umožňoval organizovaný dohled nad propuštěnými trestanci. To se změnilo v roce 1973, kdy byl schválen zákon o ochranném dohledu, který měly vykonávat orgány veřejné bezpečnosti. Podle závěru vyšetřování totiž tyto orgány částečně pochybily, jelikož řádně nevykonávaly uložený dohled nad panem Kořínkem,
jelikož se domnívali, že 73letý pán již nemůže aktivně vykonávat trestnou činnost. O výši uděleného trestu nebylo možno dohledat další informace, ale rozhodně je jisté, že pan Kořínek neskončil stejně jako pan Kořán v seriálu. Zmíněného spolupachatele se na rozdíl od seriálu nikdy nepodařilo v souvislosti s tímto případem dopadnout a jméno Karel Novotný dodnes zůstává záhadou. Tímto jsme zakončili skutečný příběh 13. epizody Malého pitavalu z Velkého města. Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a jestli znáte původní seriál. Taktéž mi napište, jestli by vás zajímalo i další odhalení skutečných případů z Malého pitavalu. Dále budu moc rád, když se podíváte i na další epizody této série. Video s předstihem a včetně všech bonusů naleznete na mém Hero Hero a čistě audioverzi naleznete na mém Spotify. Odkazy jsou v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Taktéž se můžete stát temným členem temných spisů a získat tak například přístup k bonusovým videím. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, kterými jsou Milena Chalupníková, Josef Hájek, Ondřej Kubíček, Jana Staňáková, Luna Mandrax, Zbyněk Mlčoch, František Fremr, Jiří Boček, Vojta Kopel, Petr Homolka a Tonda Seat. Děkuji vám za podporu.